Dámy a pánové, naším dalším hostem je Yemi Ade. Yemi Ade. Říkám to správně? Rozhodně. Tanečník, choreograf a teď začínající zpěvák v podstatě, nebo? No já zpěvák bych neřekl. Jako. Ne, tak co? Ne. No to neznamená, že když občas zpívám, že jsem hned zpěvák, že jo? To by bylo jako když byste občas tancoval a už by vám říkali tanečník. No tak dobře, tak může být Jan Kraus, herec a tanečník. No, ale nezní to špatně. No ne, ale tak, no, ale vy teď vydáváte desku, ne? No já jsem dokonce vydal desku, tady no, máte. No, tak jste ji vydal. A no. Vydal jsem desku, protože pořád jsem dělal nějaký choreografie pro nějaký prostě zpěváky a vlastně jsem se nemohl dostat do toho kódu té hudby a protože mě to od malička lákalo a prostě byl to můj sen a teď konečně jsem měl jako klid si ten sen splnit, tak jsem se takhle splnil, no. No ne, čili jste se stal zpěvákem. No ono to je složitější, protože vlastně ta hlavní motivace v tomhletom byla o tom, že já jsem přišel na to, nebo to není můj vymysl, ale prostě jsou nějaký nový vymožnosti, kdy se dá pohyb převést do zvuku díky nějakým pohybovým senzorům. A to mě na tom jakoby lákalo, takže ono to není o tom, že by jsem jenom zpíval, ale ještě hraju na různý pohybový senzory. Dneska tady dokonce i kousek toho bude, ale tak, no. Počkejte, čili vy jste se doma nějak hejbal a zaznamenával jste ten pohyb prostřednictvím zvuku. Aha, ne, vlastně ten pohyb vytvářel ten zvuk. Ten zvuk. Mm-hmm. A ten zvuk vy jste si zaznamenal, ale ne? No, jasně. Čili a máte ten vrcajk na to, že bych si to půjčil taky? No jasně, to jsou ty herní konzole, jak je takový, jak hrajete doma tenis nebo golf, no, tak to se dá vlastně jako předělat, že dáte různým pokynům v prostoru, to spojíte třeba s rychlostí, vejškou, hloubkou a tak dále. Aha. A můžete to tím modulovat. A to mě hrozně jako tanečníka bývalýho už teda baví, no. Proč bývalýho? No protože já jsem toho už protancoval hodně. Jo? No, hodně. Ale teďkon se věnuju hlavně choreografii a režii a tak dál, takže... No, vy se teda, ještě nutno říct, že se věnujete choreografii taky ve Spojených státech a po světě vůbec, že jo? Ale v těch státech to je asi nejtěžší, ne? Ve Spojených státech. Je to nejtěžší, protože tam ten trh je už velmi saturovaný, to řemeslo už tam je hodně starý a je tam prostě spousta konkurence. A jak jste tam jako proniknul? No v podstatě všechno je, jak má být, ale všechno je... Jo, to je dobrý, to je vždycky někdo, kdo má kvěl úspěch, řekne všechno je, jak má být. Ne, já si to... Život ale já to říkám vždycky nejvíc, když mi něco jako nasere, když je něco fakt špatně, tak si to taky říkám, že to máš proto, to ti patří, tak se to mělo stát. To není jenom, že jako se daří. No dobře, tak vy jste se narodil v Liberci, že jo? Tak z toho Liberce se propracovat už do Prahy je těžký. To jo, no. To je v podstatě to nejtěžší. A ještě, no, ne, ale pro vás to muselo být obzvlášť těžký, že jo, jak na vás koukali, že jo, vy jste byl jiná barva v Liberci. To nemuselo být snadný, co? To nebylo snadný ani pro mě, ale hlavně třeba pro mamku. Jo. Protože jako, já jsem z toho ještě neměl tak rozum, ne, ale... No, ale v té Americe tak jste dělal konkurzy nějaký? No vlastně nejdřív to bylo tak, že jsem v Praze byl poptaný na práci s Kanye Westem, což je taková americká superstar a po té práci vlastně on mě oslovil, že se mu ta práce líbila, pozval mě do státu, nejdřív na předávání cen MTV do Los Angeles, tam jsem postavil první choreografii, potom na Saturday Night Live, to určitě znáte. To miluju, no. Tam to taky miluju, tam jsem udělal další choreografii, pak jsme začali vyhrávat různé ceny a pak už se to valilo a valilo a díky tomu, že jsem vlastně mohl tam začít prodávat i jakoby český lidi, český tanečnice, jeli jsme na turné po světě třikrát a tak dál, tak najednou jsem získal možnosti a prostě začal jsem dělat všechno, co mě baví a vyrostlo to. Vyrostlo to a je to. Vy jste se oženil nedávno, že jo? No, nedávno, už to je 2,5 roku. 2,5 roku, to se to vleče teda. No, ale jsme dohromady už 6,5 roku, aby jsme si rozuměli. Ale aby jsme si rozuměli, že jste spolu 6,5 roku a ještě bychom měli říct, že vy jste jaksi partneři, oba stejného pohlaví. Oba dva jsme muži, ano. Oba dva jste muži.
A jak to je dneska v Česku, jak na vás koukáš, tak kde přijdete s tím partnerstvím, má to nějaký výhody? No já žiju v bublině, že jo, já nemůžu úplně říkat to, jak je to v Česku, my samozřejmě máme v Praze nějakou kolem sebe komunitu lidí, kteří nás mají rádi, ne, to máme jasný, rádi. Ale že se bojovalo za to partnerství vůbec. No, ale upřímně, jo, jestli se někdy bojovalo, tak to nebyla až zase tak Česká republika. Samozřejmě, bojovalo se, je potřeba zásluhu. Tak já jsem bojoval, co mi síly stačily. Zásluha, to jsem rád, děkuju. Zásluha to je velká, ale ty boje jsou, já třeba bych poukázal na Rusko, kde ty boje jsou podle mě úplně šílený, nebo i Polsko, za který se trošku v tomhletom ohledu stydím, což je vlastně i jakože navazuje na tu desku, protože se jmenuje Equals a vlastně já se tam zabývám rovností mezi lidma. Rovnost. A protože si myslím, že rovnost je prostě velký téma všude na světě dneska. Jednak pozor, ale v Čechách kvůli Romům, v Rusku kvůli gejům, jinde kvůli křesťanům a muslimům. Prostě rovnost vůbec na světě je. Ale může to být velmi nebezpečný téma taky. Je to rozhodně nebezpečný všem stejně, téma. Všichni stejně. Ale pozor, ne rovnostářství. To neznamená, že bychom měli všichni chodit stejně oblečený a dostávat stejně plat. Ale to nám jde většinou rychlejší, tahle verze. Ale pozor, rovnost v tom mojem slova smyslu znamená stejné šance. Stejná startovní linie. Jestli někdo chápu. Udělá krok dlouhý nebo krátký, už je to je ten smysl volnost, rovnost, bratrství, ale my máme spíš tu rovnost, že všichni hnědí budou v zelených kabátech, homosexuálové v pruhovaných, hele. My pak inklinujeme k těmhle rovnostem, takže ono to je i nebezpečný. Hele, co to máte na těch prstech, jsem si všiml. To jsou betonový prstýnky. To jsou od kluku z betonárky. My totiž připravujeme... To jsou ale hodný, že vám to udělali. My připravujeme s Mirkou Horkou, návrhářkou českou, připravujeme takovou kolekci z betonových hadrů. Tohle je kus toho právě a... To se namáčí normálně oblečení do betonu a pak se v tom chodí ven. Takhle, jak dlouho jdete, než to stuhne, ne? Ale má to takovou výhodu, že vlastně, jak to nosíte, tak ono se to mění, že jo, postupem, to praská. To věřím, jo. No, takže to je vlastně furt krásnější. A že můžete chvílema vypadat jako slabská přehrada, nebo něco. I tak by se to dalo říct. Jakože se to namočí do betonu, ona se na tom dělá taková vrstva. Aha. A pak chodíte, než opadáte. No a on to chladí hezky. Hele. A tohle je takový začátek toho. To je začátek, pak budou knoflíky, pak budou kaničky, pak budou vesty. Hele, a co spodňárky? No a spodňárky nevím, jestli by fungovaly, ale můžu vám nechat nějaký udělat. Ne, díky. Ne, díky, že jich se objevil jako první, jeden z mála prvních betonových, to ne. Ale tak tam můžete použít jiný materiál třeba, že jo? No rozhodně, ale jako já v tomhle tom nejsem až takový specialista. Ne? Moc ne. A prosím vás, jak vy to máte s tím partnerem třeba pracovně? Vy jste furt pryč, on pracuje s váma? No, jako občas je to krize, no. Máte taky krize, jo? A vy pracujete spolu? To asi znáte, ne? Tak, nebo ne? Zahlíd jsem to pak, ne? Jo. Sice mlhavě, ale kraťouký takový mžiky tam byly. Ale vy pracujete spolu? Pracujeme spolu. Jo. On byl vlastně v té talentové agentuře jako booker, což znamená člověk, který vlastně zprostředkovává tu práci těm lidem, vybírá je. Ano. Ale nejsme spolu v denním kontaktu, protože bychom se sežrali. No. Jo, ale co pak, proč pak? No, protože jako když máte firmu, kterou prostě pracujete s lidmi, máte zodpovědnost a pak vám třeba někdo něco nesplní a je to váš manžel, tak to berete osobně, že jo? No protože to jako nejde. A já jsem v tomhletom hroznej control freak, takže... Jo. Já musím to, jako musím mít odstup od té práce, abych nebyl despota, no. To je potřeba, to asi víte. Tak despot. Nebo ne? Co dělá? Viděl jste moji paní někdy? No, jsem si to hned uvědomil, že... Tam byste byl krotkej, jako. A druhá věc je, ono tam právě najednou je podobnosti, víte? Ale... Ne, tak já se na to ptám, jenom proto trošku mě to těší, že to vlastně jako v každém vztahu, tak i ve vašem. Je to tak, je to tak. A jako jsou určitý krize, že třeba ve dvou letech, potom třeba jako v těch 6, 7. No, oni opadají ty krize postupně. Odpadají, jo. Hmm. To já jsem právě ještě v tomhle nejsem tak zkušený, takže... Ne, to říkal můj tatínek, za prvních 5 let si zvykneš a zbytek nějak vydržíš. Ono vždycky je dobrý, když člověk jako odletí, tak pak jako by jsou si lidi víc vzácný. Já vím, ale já odletím akorát na zahradu, takže to jako... Je odlet. Ne, tak já vedu jiný život, protože já třeba na rozdíl od vás vůbec netančím, že jo? No já jsem viděl nějaký video z vašeho obýváku, jak se skandovali někde no to při hokeji, u televizi, to vypadalo jako úžasný tanec. No, to bylo při hokeji, ale já je skoro netančím, že jo, pohybově, že bych si něco nahrál, teď o tom budu uvažovat, ale... Já když tak jenom žvaním a někteří říkají, že pořád to samý, čili já jsem na úrovni starého magneťáku už. Mm.
Takže to víte, to potom jako nemůžete... Tak se můžeme domluvit, že vy třeba byste nějakou báseň mohl říct a já bych vám to hodil jako do nějaký písně? Já myslel, že byste mi to proplatil, že chcete říct. A vy jste zamířil úplně jinam. No, vy jste řekl báseň, jako... abych vám to proplatil. A vy jste řekl, a co, že by jsem já říkal báseň? No, vy jste říkal báseň, aby se to hodili nějaký podklad pod to, hodili bys vám na to nějaký autotune, aby to dobře znělo. No, autotune bez toho nedělám. No. Protože já se jako nevytuním sám. No. Já se soukám k tónu třeba i půl hodiny, ale autotune to je taky řešení, že jo? No, rozhodně. Nebo jde to. No a vy nám je mi teda ukážete kousek tý show, jo? Přesně tak. Je mi jde. Já jsem teda Jemi celou dobu myslel na to, jak jsou na tom s kyslíkem. No, právě že původně od výrobce, protože to jsme museli dovézt z Číny, protože u nás jsou jenom ty malí, tak je napsáno, že je pro jednoho člověka 7 minut. Tak jsem si to dělil a zjistil jsem, že ta písnička je o něco delší, tak jsme to riskli a... Ale oni byli malátnější ke konci, no, malý. Jako, ale zase ale... ono to tomu sluší, ten vláčný právě pohyb to jsem takovej. Si, právě to jsem si říkal, no. Že je vidět, že opravdu to neutrhnou už. Kysličník uhličitý jako není úplně škodlivý. Není škodlivý a je jasný, že to pro vás příjemný tak je zpívat a koukat se na to vlastní scénický vyjádření. Vy jste tam nebyl ještě v Kouli nikdy, já ne? Jsem...
To byste se divil, já jsem v té koule byl, protože to my si sami vyrábíme, že malujem, lepíme. Jo, to vím, no, ale takhle, že byste vás tam zavřeli, zazipovali, no. A někdo by si zpíval vedle 5 minut. To ještě... to ještě ne, to jsem ne. Neskoušel ještě. No, to někdy zkuste, to jsou zajímavý poznání. No, určitě. Zkuste to. Jemiáde!